Takže já vás tady vítám u mého prvního videa z multiplayerového serveru Simplecraft. IPinu vám se nebojte, to vám napíšu do komentáře. Ukážu vám tady nejdřív hráče. Je tady docela dost hráčů, je to pro 20 lidí, teď nově přidaný. Tady si ukážeme vlastně základní pravidla, je tady zákaz hackování, bugování a tak dále. Zákaz vlastní spawneru. To je snad jasný, abyste si neudělali XP farmy a pak neměli 1000 levelů. Ale když nějaký spawner najdete, tak to řekněte adminovi a on vám dá Bottle of Enchant, takže o XPčky nepřijdete. Vlastně ostatní pravidla jsou na simplecraft.crew.sk. Tady máme zatím první warp, písek, dřevo, pak si nějaký přidaj, třeba na hlínu, na kameny. Tady vám ukážu základní věci, které jsou zdarma. Projdu takhle po plošinkách. Dostanu věci. Vidíte, vše mám na sobě vlastně. Mapka, kde jsem do ní narazil. Tady jsou VIP výhody. Máme 50 na týden. VIP, mám ještě tak na 14 dní. Tady vidíme bránu do netru. To je nejdůležitější místnost. A to je vlastně to, jak si založit vlastní frakci. Frakce je vlastně jedna frakce, jeden chunk, 16 na 16 bloků. To si ale můžete zvětšit až na 10 chunků, protože máte vlastně 10 power. Napíše si to. Napíšete si vlastně F a power a napíše vám to, že mám 10 energií, takže vlastně mě nezabili ani. Tady jak se vlastně vytvořit frakci, jak někoho pozvat do frakce, jak se připojit do frakce, když vás někdo pozve, nebo si ji vytvoříte, někoho vykopnout frakce, když máte vlastně 2 hvězdičky, což jsem vlastně já, vůdce frakce. Víte, já jsem tady zástřibu, to nevadí, ale prostě, že mám 2 hvězdičky, takže jsem vlastně vůdce, mám level 38, to, že jsem vlastně za celý to hraní zabil 38 lidí, vlastně jeden člověk, jeden level. Tady jsou jen tak celý na okrasu. Tady vám teda ukážu teda tu bránu do netru, to už jsem vám ukazoval. Věci taky, mapku, si můžete vytvořit vlastní, tenhle ten server má i vlastní dynmapu. Takže když se třeba zabloudíte, tak normálně otevřete Mozilu, simplecraft.crew.sk. Najde vám vlastně, tam si najdete na tu mapu, tady si zavřete prasátka, nějaký prasátka, level a jídlo. Vidíte, to vidíte, jak se mi podařilo ho hodit do lávy, takže mi to opeklo maso. Pár s internetem. Ještě tak 3 prasata musím zabít. Jak vám ukázal, že tamhle je enchant místnosti. Bych vám ukázal, jak to jede. Jak to tam krásně rozmístěný. Ty věci zarovno se vlastně můžete vzít kolikrát, ale tak ještě šla. Víte, že to stačí. Tady jdu. Ještě jedno prasátko. Vidíte, už mám první level. Je docela nedávají, koukám, vidíme. Ukážu tu enchant místo. To dobrý ani rád spawn dojdete si. Tak vám ještě ukážu ten warp na ten písek a to dřevo. Když se dám do toho prvního. A to půjde hnedka na první. Vidíte, já mám tam ostrost 1. Už někoho bouchnu a když bouchnu 10krát, tak začne trošku krvácet, no. Tak hodí se, aspoň vypadá, že máte něco enchantěnýho. Takže si dojdem do shopu, si můžu koupit nějaké věci na rozjezd.
Za začátku, když si se zaregistrujete, máte 800 goldů, což na ten rozjezd stačí třeba na to, kameny cihly nebo písty, no, nějaký představení zapojení. Tady je písno, led, klej, obsidian, dimenšova, to je název toho shopu, no, to knihovna, že jo. Blok železa, aby to nebylo to, že brnění už udělaný, musíte taky, že jdete, koupíte, nebo nejdete, luk, šípy. Prakticky si úplně jednoduše zvětšíte, navýšíte, vlastně fajn, když chcete zrušit, můžete F, OK, no takhle si to zvětšíte až na 10 bloků, na 10 článků vlastně, no a to bude asi pro dnešek všechno a uvidíme se příště u dalšího videa, tak já to ukončím, nazdárek.